Komu může patřit tato zvláštní klika? Vítáme vás u další dálkové hry, čili vítání jara, čili jarní úklid. Říkali jsme si s vedoucími, že když už musíme zůstat zavření ve své obci, tak si to tam aspoň pojďme udělat hezké. Konec konců každý je zodpovědný za své okolí a jak to v něm vypadá, takže bychom se všichni měli snažit o to, aby to tam vypadalo co nejlépe. V této hře jsme si pro vás připravili 7 úkolů. Na webu kado.cz najdete instruktážní videa k každému úkolu, kde vám naši milí instruktoři a vedoucí vysvětlí, jaký je váš úkol, jak ho máte udělat a proč je to důležité. Tentokrát na splnění úkolu nebudete sami. S vedoucími jsme si pro vás připravili tašku plnou radosti. A taky práce, což, jak víme, je velmi často jedno a to samé. Tašku si budete moct vyzvednout v klubovně. Kdy přesně a jak se dozvíte v instrukcích na webu. Ale pozor, tím, že jsme s vedoucími a instruktory strávili spoustu času, abychom pomůcky nachystali, tak tím, že si tašku vyzvednete, se zavazujete splnit všechny úkoly, které jsou součástí této hry. Takže se nejdřív s úkoly seznamte, abyste potom nelitovali. Další upozornění, tašek je jenom omezený počet. Nevěděli jsme, kolik se z vás zúčastní, a proto jsme tašek nachystali pouze 30. A samozřejmě, kdo dřív přijde, ten dřív hraje. Tato hra není soutěžní. Vlastně se o nic nehraje, ale uvidíte, že ze splněného úkolu budete mít větší radost, než kdybyste vyhráli olympiádu. Nakonec bychom chtěli, abyste z každého úkolu si udělali krátký záznam do deníku. Napište, jaký byl úkol, jak jste ho splnili, co jste mezi tím zažili a podobně. No a kdyby se vám náhodou chtělo, můžete své splněné úkoly vyfotit a zaslat nám na e-mail, který naleznete níže. Budeme moc rádi a nejlepší fotky, případně i videa, určitě nějak zveřejníme a dostane se vám tedy ještě další odměny za jejich splnění. To je vše. Teď se pojďte podívat na to, jaké jsou úkoly.